krásnou sobotu. Jak tak koukám, tak většina mých vlogmaxů bude asi začínat z auta. Ale máme něco okolo 8:45 a já akorát vyrážím vyzvednout kamarádku na chodově. Protože jedeme do snídaní. Já se tak hrozně těším. Po dlouhé době, ale říkali jsme si, že toho chápu, že asi všude lidi budou dneska úplně jako šílet, ale řekli jsme si, že prostě to musíme stihnout co nejdřív, kdyby náhodou něco. A hlavně Honza má dneska zápas, takže ideální, protože akorát pak přejdu domů na zápas, hraju, myslím, že podle mě od dvou. Takže já vyrážím, aby tam na mě nemusela moc dlouho čekat a zatím. Vůbec mi nebude vadit, až tohle nebude. Hodně jsem taková neohrabaná v té ruce, nevím, jak to máte vy, ale si připadám vždycky jak... že neumím nic dělat. Tak já jdu pro ní. Tak, my jsme na Manesu? Asi jo. Jo, jsme na Manesu podle mě. Tam je Střelecký ostrov. Slovanský ostrov. To je slovanský? Jo. Tak jsme na Slovanském ostrovu. To nevá, to je úplně jedno. To je živá realita, že vůbec nevím, kde jsem ty Praze. Tak je to živá realita toho, že nevím, kde jsem v Praze. Takže. Jsme na... Ne, to není Střelecký. Jak se to jmenovalo? Slovanský. Jo, Slovanský. Takže znova. Takže jsme na Slovanském ostrovu teď. Byli jsme se projít na trzích. Mám konečně bavlnu, co jsem schánila. A je krásně dneska, viď? Je krásně. A jdeme na Staromák. Se projít, protože jsme ani jedna z nás neviděli ještě stromek. Ty jsi ho viděla už? Tak já ne, no. Ale chci ho vidět za dne, nechci tam být jenom večer, takže vzhledem k tomu, že jsme si dneska obě dvě přivstali a stávali jsme asi v 7 a připadám se, kdybych šla do práce dneska, tak aspoň máme krásnou Prahu. Při 7 stupních a skoro 0 lidí, ale poprvé. Takže tady není nikdo teda. Takže to je nádhera. A je nám víc teplo venku než v kavárně. Takže toho musíme využít. A tak. Takže my pokračujeme dál. Nech to dolů. Já vím, že se protahuješ. Tak dolů, sednout. Sednout. To je moje auto. No, to je moje auto. Tak, já už jsem teď teda doma. Byli jsme jenom s tou, už jsme rychle na procházce, protože už se hraje fotbal, tak aby jsme se mohli koukat oba dva. Jenom jsem vám chtěla ukázat, co jsem si koupila na těch trzích, ale musím to tady takhle teď držet v ruce, takže asi budu k jídelnímu stolu, klasika. Čepici mám z toho důvodu, že si pak musím udělat culík, protože ty vlasy jsou fakt hrozný. Potom, co jsem měla po dne v čepici, ale jdu vám teda ukázat, co jsem si koupila na trzích na náplavce, to byla jenom rychlovka, protože jsme to byli vedle, kousek vedle toho, protože jsme byli ve Smetana Q, tak jsme říkali, že se tam rovno zastavíme, ať nemusíme nikam jinam do obchodu. A hlavně to, co jsem si koupila, jsem jakoby jinde nenašla. Počkejte, ještě stlumím tu televizi. Protože to tady je docela hlučný. A už to nevedou, tak je to dobrý. Tak,
A já vám to jdu ukázat. Tak, koupila jsem si teda klasický zelený jmelý. Pak jsem si koupila tady ten úžasný bavlnovník. Já vám to pak ukážu, až si to nadekoruju do té vázečky. Já si teda koupila dva. Tak to má takhle bobíky úplně. No, to tak nepůjde vidět. To má ty bobíky. No, to je úžasný. Pak tady takový, takovou červenou věc. Bohužel nevím, jak se to jmenuje. Už jsem to zapomněla. Tak to si dám jakoby k tomu. A pak jsem si tady koupila jenom ještě eukalyptus. Taky asi to dám do vázy pak nějak. Protože v té váze mám teď tu trávu z toho pole, tak jsem si říkala, že tam chci dát něco vánočního. A ta bavlna je fakt jako úžasná a taková jako jednoduchá a pěkná. Momentálně mi tu teď stojíte na dekoraci, tak doufám, že nespadnete. No mušky. Takhle nějak vypadá ten můj výsledný produkt a takhle jsem si to tady i nějak teda představovala, takže pak ještě musím tady všude jinde udělat vánoční dekoraci, ale takhle jsem nějak chtěla, aby to vypadalo a mám z toho hroznou radost, protože když se fakt kouknete na ty, já tomu říkám bobánky takový, ty bavlniny, tak to je fakt nádherný a je to takový jako jednoduchý a decentní, takže a s tou červenou je to fakt krásný. No. A já jdu stříhat, protože nemám včerejší video ještě zastříhaný, protože se mi fakt včera nechtělo. Tak já se jdu na to pustit, protože podle mě je nějak půl třetí a většinou mi ty vychází ty videa o půl šestý, tak jsem zvědavá, jestli to vyjde, i když včera teda vyšlo až 8, že jsem, mi tam ještě chyběla fotka. A tak se jdu na to vrhnout, mám to opuštěný fotbal zatím a ten si tady kouší dřívku, který jsem mu dala, který mi zbylo z toho bavlníku. Doufám, že to jmenuje bavlník. Takže tak, takže my se jdeme pustit do nějaké práce, když jsme měli zatím jenom pohodičku s Teušem. Mám dostříhanou, teď akorát aplauduju a jdu se pustit do cukroví. Tady ten recept jsem teda viděla podle mě u Nikol Bechyňový na Instagramu a jsou to ty kuličky Raffaello. Akorát si ještě musím vyloupat mandle, takže máme tady teď namočený. Ty musím vyloupat, těsto už mám hotový, protože jsem si ho rychle dělala včera večer a bylo to jenom jednoduchý klasický salko a myslím, že to bylo 200 gramů kokosu. Mám to tady v hladnici. Jenom to vlastně smícháte dohromady a dáte to do lednice, aby to stuhlo. Takže to vypadá nějak takhle. Už to nějaký stuhlý. No a to má být stuhlý, takže teď to asi nechám venku, aby to trošku změklo, aby se mi pak dobře dělaly ty kuličky a budu muset jít vyloupat ty mandle, no. Do toho se mi úplně nechce, ale mám už je tady tak jako hezky namočený, tak si myslím, že by to neměl být žádný problém, však to vezmu trošku nožem, no. No a to bude moje první cukroví. No a já se jdu vrhnout ještě rychle na perník, aby jsme zítra měli něco na snídaní a budu ho dělat s jabkama. Je to taková rychlovka, mám dokonce i nějaký jenom hrnečkový recept, takže nemusím nic odměřovat, takže paráda. On by to normálně schodil. Teuši, jdeme ven? Tejo, jdeme? Tak my jdeme ven. Už jsem se pustila teda do těch kuliček, ale je to teda patlání. Mám úplně, já jsem úplně ulepený ruce z toho, ale je to jako jednoduchý, no, akorát se z toho takový jako upatlaný, tak mám jich tady teď zatím teda pár a doufám, že to bude dobrý.
přijde mi, že spíš teda dělám koule než kuličky, takže budu to muset asi trošku zmenšit, ale tady pak mám ten kokos, ty mandle a tady mám vlastně to těsto. Tak jdeme pokračovat. Tak hořká čokoláda není, takže jsem to polila tady tím datlovým sirupem a posypala jsem to jenom kokosem. No, mám to hotový, tak půlka už se snědla, takže ten zbytek jdu dát do lednice a aby to trošku schladlo. To by bylo pro dnešek všechno a uvidíme se zítra.